Zdravím, já jsem Peky a vítám vás u dalšího videa na hru Assassin's Creed 4 a dneska jenom hned takhle první řeknu, že bude krátký video a to z důvodu, že absolutně nestíhám a nemám čas na to, abych to uploadoval a za chvíli začnu streamovat a včera se omlouvám za včerejší díl, protože jsem ho absolutně totálně vyfilil a vypnul jsem se mikrofon. Takže, máme se dostat do pozorovací místnosti a včera jsme skončili zde. Já si myslím, že to točit znova nebudu a absolutně jsem to tady failil, ty desynchronizace a takovýhle, protože tady už začínají nějaký nadpřirozený síly, vidíte? Tady úplně mega pecka. Tak, ale Eduardo už by se mohl trošku rozběhnout, super. A tady takové skládačky, tyjo, úplně to vypadá jak v Indiana Jones, tyjo. Což je úplně epický, prostě se mi to strašně líbí, to jak je to udělaný. Tak, tady pozabíme ty tři a musím rychle skočit tady na toto. Jaj, pojď, Eduarde. Tak, super, super, hele. Hned se takhle zprvu pustíme do toho, do akce. Jej, ale ty jsem skočil, ale úplně blbě. Dobrý, a já se vlastně musím... Já jsem to tady včera říkal a... Já nevím prostě. Tak a teď budu muset skočit někam tady doleva a teď rychle zase doprava. Tak no, vidíte, a přesně takhle. Protože to je... Já bych to ani... To není tak těžký tam prostě skočit. Ale... vlastně, jak máte vy tu kameru, tak ona se nehne. A je v podstatě jak kdyby byla 2D, jo. Takže prostě... Proto... Já jsem to včera tak failil a budu to failit i dneska, protože ta kamera je fakt 2D a vy chcete skočit někam jinam prostě, kde ta kamera není a vám to tam už nedovolí prostě, ta kamera se tam nenaštěluje. A například jako tohle to jsem taky nepochopil, úplně v obyčejně jsem tam skočil. Takže super, takže dneska bude mít vyfailenej 20-minutový díl, tak to je úplně, ale úplně epické. A moje nohy, Eduardo tam křičí, co kdybych ho zastřelil? Hej, tak ho to stejně spálí, když tam není prostě. To je divný, ty. To se jako, že je to jenom stěna taková. Zvláštní, tak. No, to jsem jen... Jo, dobré. Tak počkáme, až to bude úplně tady. Ať to úplně teda nevyfilím ten díl, tenhle ten. A teď už to dám, lidi, teď už to dám. Tak, tamhle z toho mrzáka tady necháme, OK. Dobrá, nechám tě být, když na mě... Jo, takže já můžu skočit i tady. Nevím teda z jaký strany... Nevím, jej, teď nás to mám zamáčklo. Jejde, já se na to musím dát teda bacha. Wow, no, to je těžký díl toto, to bude těžký díl, to. Bo spíše to, není to těžký díl, ale je to těžká část, protože nejsem úplný profesionál tady v těch skocích zase, to se musím přiznat, jako, že mi to moc nejde a absolutně nevím, mám se dostat na nějaký ty plochy nade mnou, jo. To bych pochopil, ale třeba teď nevím, proč nechce vyskočit nahoru. Oh, holy shit, man. A teď, jo, přesně. Ne, a on se nemůže chytnout. Jo, dobré, tak. A víte, a teď ta kamera. Tady úplně funguje, úplně to otáčení, funguje úplně v pohodě a vlastně vy musíte skočit tamhle na to. Takže, musíte skočit přímo před náma na tamhle ten. To by nebylo až zase tak těžký, tak. A teď, co ta kamera udělá, vidíte? Ta kamera se absolutně posere a můžete otáčet jenom takhle. A v tom případě. No, a já se tam prostě netrefím, to je prostě úplně, já nevím, jestli je to metr, anebo dva, to je úplně totálně, bych to nevím, nevím, jak tam mám prostě skočit, jak to mám, jako, nevím, já nevím, jak vám tam vysvětlit, takže to je složitý, ale prostě, blbě se tam na to skáče a nevím, proč ta kamera je takhle posraná a ona vám to vlastně ukazuje, kam máte vyskočit. Ale já to absolutně nepotřebuji vědět, protože, no podívejte se, jak se to ještě buguje ta hra, jejda. Tak, oni se mnou chtějí prát tyhle, tak ty zastřelíme. Ale teď rychle op. A nevím, jak je to z téhle strany, jak je to tady na tý, jak je to tady na tomhle tom. To, teď to byl velký výskok teda, to musím říct. A on už tam skočí teda, Eduardo, jasné. A teď máme skočit. A vidíte, a zase se nám úplně převrátila ta kamera. A místo toho, abyste jako běželi rovně, tak to je Bčko, že jo? Ne, tak je to Bčko. A teda já musím jít takhle. No absolutně, absolutně nesmyslný to je. No, teď jsem se tam konečně trefil. No, tak to je super, tak to je super. A musím se dostat, dobré, tak. No a tady už teda, otáčet, tak to už je lehký. A teda nevím, nejsem si jistý, jestli tam skočím z takovýhle dálky. Nemůžu tady ještě někde vlíst nahoru. Asi ne, takže se asi rozeběhnu. A skočím tam. Oh, pane bože! Jejda, ono se to se mnou ulomilo. Ty vole.
No tak to bylo luxusní tohle. Wow. Dobrý, dobrý. Tak to máme. Zabijte Toreze. A ten bude někde tady, Torez. Ten je tamhle, aha. Tak to stejně tam budu muset nalít. Ou, oh, ou, oh, to je nějaká energie tady úplně. Ty vadio. Kde je? Úplně vyjel nahoru. Ou, oh, a toto nás pálí, toto nás pálí. Tak tyhle si zabiju, protože ty by mě stejně chtěli zabít. Ježíš Maria. Tak to úplně vůbec, tyjo. Tak jak se to celé klepe, tyjo, to je prostě úplně, teď měl připadný Indiana Jones, tyjo. Nevím proč, protože takový odhalení taky těch těch. No jasný, on mi tady bude házet granáty v takovéhle situaci. Ježíš, to je dementur. Dobrá teda. To je úplně, jak se to klepe, ty vadí, jo. No a kudy musím teda, musím asi nikudy tudy. Jasně. On mě chce zapíchnout, nebo co? Hej, teď jsem mačkal to Ečko prostě, úplně, ještě jsem spadnul z těch schodů. Super, granátu zabil a teď, to já opravdu nevím, jak se mám dostat. Jo, jasně, dobrý, tak, tak, teď, teď, a teď se to nesmí rozsvítit, ale jaj, a přímo do ksichtu mi to, toto. Jaj, nabíj Eduardo, nabíj si pistole. Ne, pane bože, to, není to dobré, není to dobré, dobrý, schodil jsem ho. Teď tohle z toho, teď tohle z toho, ježiš pane. V pohodě, končí, končí, dobrý, spadnul Eduardo, ale ještě aby jsme nespadli my, tak, nabíj to rychle. No tak, nevadí, nevadí. Aj, tady máš ty svině. A rychle na to musíme skočit, než se to tady celý zboří, nebo já opravdu nevím, jestli se to mění nějak, ty jo. No a teď máme skočit kam, asi tam, jo jo, tady a tady, op, a to se zase ulomí. Jej, tam manko to je. A teď kudy, tudy, tudy, to je jasně, to je vidět. Tak, tudy, jejda. Se to zlomilo úplně. No tak, to je úplně epický díl toto. Přeručkujeme to, přeručkujeme. No, jestli mám vypnutý mikrofon, tak se asi zastřelím a v životě už natočím video na YouTube. Tak, tohle je luxusní, jak se tady to. Počkej, ale teď mě to taky sežehne, ne? Jej, je. Ještě to říkám, ne úplně. Jej, teď mě to taky sežehne a najednou je to tady. No jo, no, no jo, no. Vždycky teda v těch škvírách, ale tak v těch škvírách se držím, že? Dobrý, dobrý, není to tak daleko zase. Nevím, proč mám teda zabít. Ale OK. Protože on tohle všechno způsobil, toto dění. Ježiš, teď se to s náma ale zhouplo, panečku. Tak. No ale teď už to tady svítí, že jo? No, tak mi řekněte, tak já tam musím teda... Nedislikujte to kvůli tomu desynchronizaci, nebo jo, klidně si dejte dislike, když se vám nelíbí, že to takhle failím. Ale opravdu teda, opravdu, to je docela hardcore toto. Nesmím tak spěchat, já pospíchám, nemám totiž dost času. Takže to, a vždycky se to svítí. Kde to svítí? Vždycky jedný polovině, takhle jako do křížku. Do křížku to svítí, takže, počkejte, takže tady to nesvítí. Jo, a my se potřebujeme dostat tamhle nahoru, jasně. Takže až se to přestane svítit, Eduardo, op, nahoru. Ne, on nepoje. Ne, tak ještě chvíli počkáme teda, my jsme to nevyfailovali. A teda do křížku, do kříže to svítí, OK. Tak, teď to už musíme dát. Pojď, nahoru, nahoru Eduardo. Jo, aha, tak ono to sečí sem teda. Ou, oh, ou, oh, ou, oh, a už nám to zase málem spálilo. Tak tady můžeme jít normálně, ne? A nebo nás to taky spálí. Dobrý, dobrý, tak tady počkáme. Jej, co to je, co to je? Dobrý, takže můžeme jít normálně v pohodě dál. A nebo jak? To jo, tady musíme jít, jasně. Tak a teď musíme jít. V pohodíce, dávám, dávám. Teda, jo, a teď musíme jít nahoru. Tak, doufám, že tady, jo, tady nám vyjedou takhle ze země ty. A už jsem to asi propás. Ne, ono to jezdí pořád, ono to jezdí pořád. Takže na to potřebuji skočit teď, op! Tak, a teď potřebujeme skočit. Hned vám to řeknu. Tady, op! Pěkně, Eduardo, pěkně. A teď už ho můžu zabít, ne? Ne, tady ještě přeručkujem na to a z toho zabiju, ne? Už z takový výšky. Táhněte k čertu, Kenway, nech mě bejt, vole. Jasně, jasně, tady nejskočím, ale... Jaj, ono to zrovna odjede, ono se tady celé všechno pohybuje, pane bože. Tak, a až to přijede, ono teda něco kryje tam, svině jednu, takže teď to svítí, dobrý, takže teď nejskočím prostě. A nebo já ho zkusím zabít prostě takhle, ne? To nejde, to je vychytaný, že to nejde, nebo jde to? Tak proč to ani pořád svítí, zkusím vystřelit chvíli do něj. Hej, ono to úplně kryje, tyjo.
Dobře já, pojď, svině jedna. Tady máš. Pěkně. Captain Kenway, ever splinter in my side. Does this murder fulfill you? I'm only seeing a job done, Torres. As you'd have done with me. As we have done, I think. You have no family anymore, no friends, no future. Your losses are far greater than ours. That may be. But killing you rights a far greater wrong than ever I did. You honestly believe that? You would see all of mankind corralled into a neatly furnished prison, safe and sober, yet dulled beyond reason and sapped of all spirit. So I, with everything I've seen and learned in these last years, I do believe it. You wear your convictions well. They suit you. Tak asi šmrtvý, máš to, co ti patří. Tak, já už si teda nebudu mutovat, já jsem si vždycky, abych vám odůvodnil, proč... Dobré, tak ještě vám to nebudu kecat. Letohrádek kapitáne Kenway. Tak to jo, teda. Já si myslím, že se ho nezastaví. We will seal this place and discard the key. Until another sage appears, this door will remain locked. There were vials when I came here last. Filled with the blood of ancient men, Robert said, but they're gone now. Then it's up to us to recover them, before the Templars catch wind of this. You could join us in that cause. I will, but only after I fix what I mangled back home. It arrived last week. Přišel nám dopis teda. Absolutně jsem to nedělal na nějaký 100%, to se omlouvám, ale to fakt nešlo, tahle mise byla opravdu těžká. A jestli si myslíte, že jsem to dělal nějak na schvál, tak opravdu nedělal, opravdu jsem se snažil, co jsem nejvíc uměl, ale fakt mi to nešlo, tahle mise. Takže proto těch desynchronizací tolik. A zase vám do toho nebudu mluvit. There isn't much time. The short of it is, you saw my beloved Juno. And for a brief moment, I thought she might occupy this tender body of yours. But something went wrong. And now, she's back out there, adrift. Oh, she was magnificent once. One of a race of beautiful, wonderful creatures. They created your kind. Did you know that? Your people were tools to them. That's all you have ever been. That's all you should ever be. One day soon, I hope. For the world is nearly ready for her return. Wired. Prepared for a second coming. Uh-oh. Here they come. Those Templars. Or maybe assassins this time. Co ty zapíču se za to? I envy you. It was her wish that I be here to greet her. It was her experiment that made it possible for my rebirth as one of these things. Stay down! Get down on your back! Now! He's got a gun! Guide me into the grave, beloved! I am your instrument! Put the gun down! Drop it! Drop your weapon! Pěkně to do ní našeli, ty vadě. Claire! Check his vitals! He's bleeding fast! Check the victim! Are you okay? Can you hear me? Hello? Talk to me! You alright? Ten zmrt mi něco píchnul, ale bohu, co to bylo, ty vadě. Takže já teď nebudu moc se dostat do toho animu, že jo? Ježišmarja, to, co se to komplikuje zase. There you are. Thank God. I hope you feel well. You look good. Can you stand? Ne, nemůže se mi postavit, vole.
Good. Try walking around. Co si mám propojit s tebou, vole? A doctor came by, said there wasn't anything to worry about. That the liquid in the syringe was far, far below a lethal. Tak to je krásné teda. Děkuji, že za informaci, že jsem neumřel. About all this. About everything. All our evidence pointed to you, but it was John all along. God, the things we found on his computer. Hajzle jeden to byl, píchnul mi něco, ty jo, mám mě zabil. Kruci prdel, jak jsi to mohli dopustit? Speaking of which, our trailer is finished. No jasně, že chci vidět můj trailer. Moje intro, uvidíme, uvidíme, ukáž? Ukáž mi moje intro. Ukáž? There we go. I uploaded it to your database. You can watch it here or at your Animus. No, tak pušťaj, ne? It really captures the essence of the era. No, tak pust mi to. Take care. And again, thank you. Ona mi to nepustí. Ne, tady. In a world where pirates rule the waves, these men will discover that nothing is sacred and everyone is committed to rum, plunder, and women. Hola, ladies. This summer, Abstergo Entertainment invites you aboard for the adventure of a lifetime. So sharpen your cutlasses, shine your hooks, and sail with the Devils of the Caribbean. This virtual experience is not being rated. Tak to je Libidus toto, ty jo. Hodně dobrý, hodně dobrý, naše upoutávka na připravení drá společnosti. Jasně, takže my z toho dělají filmy, ty svině, dobrý. Vraťte se do svého animu, vrátíme se do svého animu, který máme hned tady, wow, to máme hned takhle, jo, blízko, tak to je super. Tak, máme novou židli, ne? Drž dobu, není to žádná baterka, nezajímá mě to. Tak, nevidím EC, já sakra, hej, co to je za bug toto? Já prostě nevidím nikoho. No to nevadí teda. Ježišmarja. Doufám, že se něco načte aspoň. Gentlemen, how do you find it here? It will work for us. But our goal must be to scatter our operations. To live and work among the people we protect. Just as Altairi Benla had once counseled. And until that time, it's yours as you see fit. Edward, Captain Woods Rogers survived his wounds. He has since returned to England, shamed and in great debt, but no less a threat. I will finish that job when I return. You have my word. To je sumo, ty vole. Evening, Anne. Edward? I'll be sailing for London in the next few months. I'd be a hopeful man if you were beside me. England's the wrong way around the globe for an Irish woman. Will you stay with the assassins? No, I haven't got that kind of conviction in my heart. You? In time, aye. And my mind is settled and my blood is cooled. Sail ho! Coming into the cove! A začínají nám zase opět, tudíž opakovaně, nějaké problémy. You're a good man, Edward. And if you learn to keep settled in one place for more than a week, you'll make a fine father too. Spíš? Čeče. Tak, co tu máme? Co to je za loď? Alas, it was too
Wow, no tak to teda ne. To si děláte srandu, my jsme dokončili Assassina. No tak to není možné toto. Wow. Tak to byl dneska i poslední díl Assassina. Wow, a krásně nám to vyhrál do 20 minut. No, tak to je úplně smutná, taková ta písnička, to je taky to. Nějaká holčička, tady máme nějakou holčičku na polubě. O, můžeme zatáčet, paráda. Ale... Tyjo, to už je, já si myslím, že aspoň tak 2-3 díly do 40. dílu, že budeme mít. Ale, tak to je úplně, ale úplně co epického. Takže na Vánoce nám začne nová série teda, jo. Tak to pod strmeček budete mít jako ode mě nějaký překvápko, co bude za série, jo. Tak to je velice krásné toto. Wow. Tak to je dobré, no. Tak já doufám, že do komentů tyjo napíšete, jak se vám tahle série líbila. A absolutně jsem netušil, že tohle to bude poslední, protože já se nekoukám na žádný videa. Nekoukám se na žádný videa, prostě kdy hra končí, prostě jedu tak, jak je to. Úplně mi je zvláštní, že jsme ho dokončili, máme dohraných nějakých 50%, bych to tak typoval. A to je naše dcera? Aha. Tak to jo, a s kým jsme ji měli? Tyjo, to je zajímavé, to se ještě určitě dozvíme, ale já si myslím, že ještě určitě natočíme tak 2-3 díly, kde budu nějak plout, bojovat, vylepšovat Kafku a vidíte, že se dá dokončit i s tím, že nemáte Kafku úplně naplno. To je úplně epický, tyjo, že jsme ho dokončili prostě, jak je to možné, tyjo, dneska. Wow, tak to je, ale to jsem teda vůbec nečekal dneska, úplně jsem mi nechtěl natáčet, a kdybych věděl, že to je poslední díl. Tak ty vadio, bych se úplně snažil, ty, ale tak já se snažím i tak, ale snažil bych se 200krát víc, že jo. No, tak to se nedá nic dělat, ale můžu to nějak odkliknout? Ne, tak necháme tady ještě. Ještě necháme ty tulky dojet, ale já se s váma loučím, uvidíme se u dalšího dílu, tentokrát nějaký nový série, kterou vám dám pěkně pod stromeček, takže to je úplně co, takže ode mě budete mít takový dárek, že novou sérii, ještě nevíte teda jako co bude za sérii, když teda pod videem je anketa, kde hlasujete, asi ta série bude teda, ale že ji teda začnu novou, tak jako pod stromeček, ale já se s vámi loučím a uvidíme se v dalším videjku se mnou a určitě dneska na streamu, takže zatím ahoj, já to teda nechám dojet ty tulky, takže čau čau. One little trick of the helm before sundown. Yay!